nesrovnávej svůj život s ostatním. Září, když je jejich čas. Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mula, jmenuji se Gabriela Premusová a my jsme začali poeticky poezí. Říkejte tomu, jak chcete. Každopádně toto je velmi moudrý nápis na tričku značky Monary a tím startujeme kolekci Jaro 2024 s značkou Monary, přicházející z Německa ve velice vysoké kvalitě a v nádherných střízích kombinacích a různá variabilita je zde možná. Takže my se pojďme už nyní podívat k nám, dole Gabriely, do Opavy, jak jsme si poradili s takzvaným domino efektem, o kterém jsme hovořili v předešlých dílech, takže kdo to nestihl, tak určitě koukněte na díly dozadu, tam vysvětlujeme, co je to domino efekt, proč je to výhodné trošičku to sledovat a jak se vlastně tvoří ty rodinky v těch šatnicích, aby to bylo ucelené, aby to dávalo smysl, aby to bylo harmonické. Takže my jsme si vzali k srdci tento nádherný nápis, odpověď na to, když se někdy ptáte, jestli tam je něco chytrého, nebo co tam vlastně je napsané. Ne každý umí anglicky, ne každý si to umí přeložit. Je to teda doslovný překlad a mě baví žít s pocitem ten den, že mám na sobě něco, co se mnou třeba souzní a rezonuje. Ale o tom ještě později. Pojďme se teď pobavit právě dole Gabriely do Opavy. No a já myslím, že to bude teda velmi krásné ty kombinace z Monary, ale to už nechám na vás, zda se vám líbí nebo nelíbí. Nová kolekce Jaro 2024 značky Monary. Tak, Mišo. Já my máme. Co tu máme? Máme novou kolekci Monary. Jaro to přímo prostě už to evokuje. To je prostě Jaro. Dáme. Už jde. A Miša něco objevila. Total denim. Ano, ano. To. Máme na to prstičky, bundičky. Teď už jsem ale v jaře, jinak bych samozřejmě... Ano, ano, ano. Tak. Jinak to dělat. Tak Janí, tak jedeme klasické domino. Protože se vracíme zpátky, takže domino efekt a já vám teďka řeknu, co budete stylovat. Podmínky jsou takové, že pouze a jenom z nového Monary. Mm-hmm. Tak co vy na to? Nová kolekce. Mm-hmm. Kolekce takže Jaro. Se těším. Mm-hmm. Je to sranda teďka točit Jaro. Je to sranda minus točit Jaro. 18. Minus. Ano, ano, největší minus. A já bych Janí... já bych chtěla vidět na vás. Já bych chtěla, já si nemůžu pomoct, já chci vidět tohle. Wow. Tak, ukážem. Stanu trendy. Mm-hmm. A co vlastně to trendy? Být od hlavy k patě v denu. Výborně. Absolutní trend, na který teda já osobně se moc těším. Myslím, že to vůbec ničemu nevadí, protože tady je také přirozené krásné světlo a já nějak se v tom cítíte, já myslím, že skvěle, že? Já už chci já. Už mnohokrát jste ode mne slyšeli název, pojmenování, takzvaný Total Look. To znamená od hlavy až k patě v jedné barvě. Mnoho z vás už ví, že nás to zvedá do výšky, opticky vypadáme vyšší, štíhlejší, takže proč to neskusit, minimálně to neskusit. A já jsem začínala tím nádherným tričkem, tím nápisem, kde opravdu odkazuje Monary na to, aby každý z nás byl vlastní originál, vlastní diamant. A mám někdy pocit na prodejně, občas z některých žen, že se vlastně snaží za každou cenu se nacpat do nějaké škatulky, ať si o nich lidé myslí něco. A doplňte si co, možná i vás to v životě, v nějaké etapě, v pubertě, nástup do nové práce, já nevím, třeba rande s přítelem, který měl být přítel ještě teprve, tak vám na tom tak záleželo, abyste se mu líbila. Až jste se vlastně ztratila v tom, kdo jste vy, abyste tam šla za sebe, aby se zamiloval
do vás a ne do toho, koho mu hrajete nebo koho mu předkládáte. Napadlo mě, že zrovna k této kolekci se to velmi hodí právě tímto nápisem, protože ať jste slunce, měsíc, anebo třeba hvězda, nebo něco mezi tím, tak je to správně. A vlastně nejkrásnější budete právě, když zobrazíte, kdo jste. Vykročíte takovým tím krůčkem prvním a říkáte si, tak co na to řeknou ostatní, vezmou mě nebo mě nevezmou, nebo jak to bude. Protože každý z nás touží po přijetí, milé ženy, každý. Každý, protože je to nějaká naše přirozenost být milována a milovat. Ale pamatujte, že rozdávat můžete jenom to, co sami máte. Takže trošičku filozofie a takového toho zamyšlení, které já osobně miluju a já věřím, že vy také, protože jinak byste mě nesledovali a sledovali byste asi někoho jiného, protože já módu vnímám ještě trošičku jinak, než si myslím, že je vnímána do této doby obecně, že je to něco, co si dáme na sebe a třeba nás to má zahřát nebo nám to má jako přikryt nohy, ruce. Samozřejmě toto je ta geometrie, toto je ta hra s postavou, ale pro mě má móda ještě mnohem vyšší a hlubší význam. Já mám na sobě skvělý total look se vestičky značky Monary. Má kapsy, milé ženy, my jsme byli překvapené, když jsme to zkoušeli s Janičkou, že vlastně tady v bočním švu má skryté kapsy, takže má kapsičky. Šálový límec, odlehčená varianta, za mě absolutně dokonalý kousek. No a tady už vidíte, že jsem vlastně celá v té jemně šedé. Když píšeme světle šedá, myslíme tento odstín. Já vám tady právě ukážu rozdíl, který by vás mohl na našich stránkách www.lagabriela.cz zmást v tom, že jednou píšu bílá, jednou světle šedá. Já to zkusím přiblížit, abyste viděli ten rozdíl. Tato je ta lomená bílá, jemně bílá, a tato je ta světle šedá. Obě mají základ v bílé, avšak tahle opravdu míří do toho šedého podtónu. Já tady ještě chvilinku zastavím, protože teď jsem ukázala nádherné bundy s neoprenem. Samozřejmě tohle je úplně úžasná věc, o které si budeme povídat za chviličku, protože já vám za moment pustím video, kde vám ukážu, jak některé z těch kousků kombinovat vlastně už teď v této zimě. A pak už jenom odhodíte ten horní díl a jaro může začít, takže my budeme připravené tady, co chytneme ty kousky z Monary. Ale když jsme se bavili o total looku a o tom od hlavy až k patě, tak letošní jarní módní trend bude, milé ženy, total look v denimu, překvapivě. Jednou se to nosí, jednou se to nenosí, teď jste z toho zmatené. Takže kdo by chtěl kombinovat vlastně tu džínovinu opravdu nahoře i dole, tak ano, teď se říká ano, budou v modě overally džínové, budou v modě právě tyto kombinace, které můžete nakombinovat dohromady, tak jak nám to ukázala Jana. A myslím si, že se jí to velmi povedlo a velmi jí to slušelo. Tato džínovina už je odlehčená, jemná, takže opravdu připravená na to počasí, které nás teprve čeká. Má tu nádhernou střední modrou barevnost, za mě jako opravdu krásný kousek. A musím tady upozornit, na nohavici je nášivka takto udělaná. Dodává tam tomu trošičku mladistvější, drzejší look. Samozřejmě dá se odpárat, ale za mě tam dává prostě smysl a my víme, proč jsme ji tam nechali a proč ji tam chceme. Já když se ještě tady na momentík zastavím u jednoho kousku a pak už pustíme video, protože prostě je toho hodně, co tady ukazovat. Na té fotce, když jsem se dívala, když jsem zakládala položky do našeho e-shopu, tak tam nejde úplně vidět krása toho svetříku. Právě proto, že on je udělaný velice zajímavě, aby vám ho ráda takhle přiblížila. On má tady vlastně dva švy, které se dále rozdělují na ten rukávek, kde je vlastně spadlý raglan s řasením. To je úplně neuvěřitelný kousek, přestože se zdá ten svetr jako jednoduchý, čistý nic. A zároveň vlastně právě díky tomu tvaru a střihu je velmi, velmi krásný. Ty materiály znáte, o tom vám povídat nemusím, je to prostě nádhera. Je to kousek, který vám vydrží v šatníku x let. A je tam ten dámský zajímavý prvek, takže velmi pěkný svetřík, který by možná v těch barvičkách tak trošku zapadl. No a teď už pojďme na to video. Thank you.
Viděli variace kombinace Jara 2024 značky Monary. My jsme záměrně napojili kolekci na kabáty, proto abyste viděli, jak se už teď dají vynosit tyto kousky. A podle mne je tady tento model s neoprenovými rukávy, s vyštíhlenou siluetkou absolutně dokonalý, protože teď to vynosíte právě jako sáčko pod ty kabátky a potom na jaře vlastně samostatně, anebo s vestou, jak jste viděli před malým momentem. Takže těch kombinací je nepřeberné množství. No a na mě už můžete vlastně vidět prostě tu hlavní stěžení barvičku, která doplňuje tu světle šedou a bílou, a to je taková hodně zářivá korálová barva. Vidíte na mě opravdu návrat trošičku do těch 70. let a malou ochutnávku toho Chanel looku v podstatě, protože tento materiál a la bukle, různé takové ty vaflované výplety letos slaví obrovský comeback, obrovský návrat na modním poli a právě se skvěle kombinují s denimem, s džínovinou, protože džínovina tomu dodá mladší vzhled a vlastně takto, když to prokombinujete, tak to bude působit svěže a trošičku tam vzneseme do té ležerní módy prvek elegance, něčeho takového vznosnějšího. Vedle mě už můžete vidět zase skvělé tričko z viskozy s elastanem, výborný střih, milé ženy, takže kdo má rád ty rovné trička od značky Monary, tak vřele doporučuji. No a oboustrannou vestu, kterou nám zkombinovala Míša. Za mě ta vesta je geniální v tom, že na jedné straně je bílá, na druhé šedá upletová, to jsme tady ještě nikdy neměli a je to odpověď právě na kombinace s širokými kalhotami, které teď válcují modní trendy. Kdo by nechtěl široké džíny, tak samozřejmě u nás na www.legabriela.cz najdete klasické bobby džíny značky Parami a nebo Celine, ty jsou ty úzké, takže slimky vždycky u nás jakoby zatím tam jsou, zatím se vyrábějí a myslím si, že jen tak nezmizí z toho trhu. Každopádně, když byste chtěli nějaké džíny, které teď aktuálně budou v nadcházejících sezónách moderní, tak jsou to právě ty široké a nebo určitě s kapsou. Ať už je to jogger styl, anebo je to vlastně cargo styl kalhot, tak tady máme ty liocelové, nádherné, příjemné kalhoty, které končí lehce nad kotníčkem a opravdu skvěle, skvěle padnou, skvěle sedí. Já jsem se v nich cítila velice dobře, mají vyšší se, takže krásně obemknou tu postavu a vlastně dá se říct, že jsem měla takový pocit, že mi to jako drží ten materiál. Takže já jsem s něma velice spokojená. No a my už pojďme se podívat na to, jak dále jsme si přepinkávali v rámci domino efektu na obchodě, na prodejně ty kolekce. Jinak samozřejmě, kdo by to chtěl vidět zvlášť, tak na Instagramu se pokusíme to všechno sestříhat do Reelsu a samozřejmě na Instagramu a na Facebooku uvidíte i něco jiného, než jenom tady v těchto dílech, tam stříháme i jiné věci. Takže já věřím, že budete sledovat i naše sociální sítě. No a teď už pojďme na to video. Džíny. Ano. Tak ano, to je nejkrásnější kombinace, když tady dělám. Ale nicméně to už je tolik krásný. Tak, tady přichází lov. Lov obuvi. Ty vezmeme jako tak. A my si to hrajeme. A to moc. Aha. To prostě udělá parádu. A proč je tak dobrý tříčtvrté šňůrka? Protože ta barva se zopakuje jak ve středu, tak na těch rukách, takže je dvojka. A upozorňuje na nejúžší část vaší ruky a vlastně právě na tu partii, kdy jsme opticky hubenější tím, že necháváme otevřený. Aha. Výbl a máme ji zase ve spod. Kdo má bříško, na tohle zapomene. Tak a vesnička, která je prostě buď takhle bílá, anebo otočíte. Máte upletovou, klidnou, nádhernou vestu. Za mě prostě to je kousek, který tady ještě vůbec nikdy nebyl. Myšulko, máš vestu! Mám vestu? Hurá! Děkuji, hurá!
může to být použito znovu. Tak pojď na to. A je tady Míša. Teda prosím, odmyslete trošičku ponožku. Jasně. Nebudeme na ní upozorňovat tedy. Můžu si dát ponožku. No, jasně. Tak, dala bych si naše krosbudičko třeba, to bych si dala, to by se mi... A barva? Barvu bych dala. Buď bych se držela takové té krásné té stone, nebo bych se držela takové té mléčné bílé, jo, to, co mi došedá. A nebo, pokud mám vyloženě tenhle outfit, tak bych šla do těch barev prostě. Tak a tentokrát domino efekt je absolutně u konce. Já děkuji, že jste byli s námi u toho, když jsme vám prezentovali novou kolekci Munary. Vidíte, už tady skoro nic nezbylo. A jsme u konce. Je to neuvěřitelné, ale uteklo to hrozně rychle dneska. Všechno to natáčení. Já vám děkuji za každou vaši objednávku. Děkuji vám od srdíčka za to, že nás sledujete. Tady někde bude lítat potom to kolečko, to už znáte, když kliknete, tak se stáváte naším členem, odběratelem kanálu La Gabriela. My jsme za to velmi rádi. Líbili jsme se vám, líbilo se vám Monary, tak dejte like, protože pro nás je to důležité. No a samozřejmě se s vámi loučím takto v totaluku v denimu, takže vidíte, že opravdu viděli jste, Jana má plnější poprsí, slušelo jí to. Já jsem drobnější, vyšší zase, takže dá se říct, že bych řekla, že tahle košile bude opravdový skvost téměř na každé ženě. Já jsem ráda, že jste s námi. No a kdybyste chtěli být s námi přes celý ten týden a nejste právě z Opavy, abyste nás navštívili u nás na Ostrožna 38 v Opavě, tak na www.lagabriela.cz najdete celou tuto novou kolekci, zbrusu novou kolekci značky Monary a také samozřejmě probíhající slevy. Takže kdo je vyloženě milovník těch největších slev, tak já doporučuji kliknout na outlet. A kdo má rád takové ty slevičky s větším výběrem, ještě trošičku těch velikostí a nějaké možnosti, třeba tam najít nějaké krásné skvosty, perly, tak určitě klikněte na slevy, protože se tam slevičky mění, přidávají, docela to tam jako lítá, takže my jsme rádi, že vás zaujaly slevy a že jste jich takto naplno využili. Mějte krásný nadcházející víkend, určitě se běžte projít minimálně do přírody, protože doufám, že nám vydrží ještě trošku sněhu, ale mrazivé teploty nám budou jenom kolem těch -4, takže to už by mohlo být fajn, kdo teďka mrznul v těch -20. Já jenom ještě opravdu zpětná vazba. Dostala jsem od Ježíška černý kabát, kdo nás sleduje na Facebooku, ví který, značky La Gabriela. A já vám, milé ženy, řeknu, já jsem tak nadšená. Já jsem už testovala ty kabáty, než jsme to vyráběli a tak dále, ale nebylo tolik mínus. A já jsem tak nadšená, protože v něm je opravdu, ale opravdu teplo. Takže kdo je vyškolen, byla mu zima a říká si ajajaj, já nemám kabát, já vřele doporučuji dlouhý kabát a opravdu se pod něj nemusíte podvlékat. To je jenom taková tečička poslední, která souvisí spíš s našimi kabáty La Gabriela, které taktéž najdete na našich stránkách. Mějte se, milé ženy, krásně a věřím, že i trocha poezie, i trocha zamyšlení vám udělala dobře na srdíčku. A já se na vás těším příští čtvrtek v 18.00 YouTube Móda bez mola s La Gabrielou.